V roce 92 jsme založili Sdružení občanů Exodus, aby jsme pomohli postiženým v návratu nebo v přizpůsobení se běžnému životu. Jsou tady chráněné dílny, keramika a digitalizace, 4 sociální služby, 3 jsou tady v tom domě a jednu poskytujeme v Plzni, kde máme i krámek z výrobky té keramické dílny naší. Kromě těchto největších činností, tak je zde řada doplňkových. Pořádáme běh pro Exodus, pořádáme jarmarky, festivaly, koncerty, promítání filmů, jsou zde slouženy mše svaté. Snažíme se i o soužití s tou místní komunitou, aby jsme byli otevření a věděli, co se tady děje. Snažíme se vyhovět si potřebě toho konkrétního zdravotně postiženého vždycky na klíč, což je zajímavé, pestré, ale někdy náročné. Takovým obloukem k těm předlistopadovým aktivitám je digitalizační dílna, která, pokud nemá jinou práci, tak digitalizuje samizdatové časopisy, což jsou ty, které se tady rozmnožovaly mimo oficiální vydání na psacích strojích a cyklostylech, anebo exilové, které vycházely v zahraničí, například Svědectví. A tyhle nekomerčně zpřístupňujeme na webu Scriptum.cz. To je jedinečný zdroj informací o těchto věcech, které nejsou ani v knihovnách, natož někde na webu. Spolupracujeme s Ústavem pro českou literaturu, s Národní knihovnou, s badateli a řadou dalších. Myslím si, že to je unikátní nejenom v těch výstupech, ale i v tom, že to celé dělají zdravotně postižení. A je to taková synergie právě v těchto kultury a jaksi práce těch zdravotně postižených, myslím, docela pozoruhodná. Plzeňský disident a zakladatel občanského sdružení Exodus Miroslav Svoboda se narodil 6. září 1962 v Hořicích pod Krkonoší. Od dětství žije v Plzni. V 18 letech konvertoval ke křesťanství a tento nový pohled na život a na svět se promítl i do jeho občanských aktivit. V 80. letech se podílel na vydávání a šíření samizdatů na Plzeňsku. Opisoval básnické texty Jana Skácela, Jana Zahradníčka, práce Václava Černého, politologické a křesťanské texty nebo překlady z polštiny. Unikátem bylo fotografickou cestou vydané třísvazkové dílo Alexandra Solženici na souostroví Gulag. Patřil také k širšímu okruhu spolupracovníků plzeňského samizdatového periodika Pevná hráz. STB o všech jeho aktivitách věděla a zvala si ho pravidelně na výslechy. Pracoval v různých dělnických profesích jako sanitář, topič nebo osvětlovač. Byl členem Západočeského koordinačního výboru Hnutí za občanskou svobodu. V listopadu 1989 byl zakládajícím členem Občanského fóra v Plzni a Křesťansko-demokratické strany. V roce 1997 absolvoval teologii na Katolické teologické fakultě Univerzity Karlovy a v roce 2010 sociální práci na Pedagogické fakultě Západočeské univerzity.